Ještě být tři, když to tam taky. A ty, že máš kousek, no tak zkus na ně zařvat. Zkus zařvat na ty farchanty, třeba to ještě stihneš. A myslím, že to nestihneš. Ahoj. Ježiš, Mare, ty jsi hroznej, kde jsi? Vyleď se. Ježiš, Mare, hoši. Ní, to je prdelý. Šup, tohle, jen. No. já jsem jsem asi pokazil tak trochu. I když jo, to dáme už, to toho už tam musím jdem vozit. Super. Ježiš, co děláte tady, já jsem vás poslal pokud tam. Já jsem možná vynechal. Nechám tady stavět další pár. Mám to dobře. Troje. Boje. Jedný. Alebo ne. Jedný. Tak. To vám musí stačit. Co tam mám ještě na to? Ještě nic, tak dobrý. Už to totiž zvládnete, pokud vím. Jo, to zvládnete, zapte toho blbca. No tak, co tady stojíš? Tak útok, ne? Jež zničím ty obry, nebo si tady postaví o další, nebude to moc příjemný. Vy tady zase čekáte jak trubky. Běžte sem a dejte si atak. Výborně, co můžeme dalšího za litr? Výborně, vyrobčení trpasličí zbrojí. Tady máš nějaký ty poklady, běž ještě proto. Ještě druhej, ty nám tady postav taky. Důl, rychlejší přístup, tady máš moc málo. Tak, ou, oh, hoši, na to, rychle. Ještě rychle tu budovku. No, tak to nemůžeme se zatím. A, můžeme, ale pojď, dělej. 375, 68, výborně. Opravuje. Proč mi tady tady vysílí, ta cen, to má nic prostoru. No, já strašně plním. Tak nějaký únicky máme tady, pošleme je sem. Vytrénujeme tady ještě jedny tyhle a trénujeme poslední gardu. Kolik máme tady těchhle? Máme jedny tyhle, takže musíme gardu vysvíčit. Cvičíme gardu. Už to je výborně obojí, no, skvělý. Už pro ty poklady, musíme se tu kroftu uspíšit. Jeden, druhý. Za 500 padne, 500, výborně. Ještě jeden, pojď. Za 500, no, taky padne, no. Tak, nic moc. Tak. Pevně měl poslední výborně, poslední vylepšení. Sem a sem hoří. Hotovo, výtečně. Troje, akorát se tam vlezem. To prdele vlezem. A zase taky na to místo, všichni sem. Enemy near. Pojďte sem, vysaďte se sem, ať to zachráníme. Ješ. Já vím, že to a co mám dělat už? Si to popravím za chvíličku, popravím to teď, ať mám jistotu. Je tady ještě místo. Lepší víc než míň. Ještě zkusíme tady nějakou, tady se vlezem výtečně. Tady vás pošlu. Tady vás pošlu. Je to všechno? Žádná jednotka nezůstala, věčně. Ježíš, on si mi dá pokoj. To zničí, prosím, že to je jedno. To se omlouváme, mně se něco stalo se sluchátkem a najednou v pohodě. Nevím, co to bylo za takový divný lupnutí. Vlastně už máme všechno, takže já bych jim dal vajkonoše za 300. Za 300 tohle. Ukaž, ještě někdo. Ještě někdo? No tak šup. No, dobrý, nikdo. Vy dva nic.
Vy jste tady sami, takže vám dám vlajko naše. Bum. Vlastně tady vidíte, že si můžeme koupit ty kladiva, že jo? Takže v pohodě. Obléhací kladiva výrazně zvýší poškození udělované budovám. Přibojí na blízko. Tak, dáme napřed kalenní čepele. Pak dáme obléhací kladiva. A půjdeme dál prozkoumávat. Tady nejhorší, že tady bývá ještě jeskyně těch, pokud vím. Ukaž to, ne, zatím tady tohle takových malých draků, pozemní tam nelítají. Takže jsou mi ty unitky trochu vybavený v téhle misi a aby nám tě nezabili. Ukaž to. Ale ještě nemůžem. Potřebovali bychom víc dolů, hoši. Tady placeneme jeden. Můžeme placenout ještě další tady. Tady vypadá dost místa. Vypadá to horší v pohodě, takže už půjdeme na první. Tady, tady, určitě. Už jsme tam první tohohle a zase jsem chtěl do mikrofonu. Jo, tady jsou dokonce i pavouci, takže odfoukneš. Bum, fuk, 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 bum. A víc pavoukovců tady je. Šup, pavoukovců, dead. Hoši rychle, hoši rychle, zapte je všichni. Persené, vykašlete jako, co oni mají právo nám do něčeho kecat, ne? Víte, pek k ničemu. Tak jo, kde jste? Tady jste. Ukaž to, ještě bázná, vylepšíme. Zakoupíme to velikonoše, zakoupíme kalené čepele, zakoupíme kladiva a zakoupíme košile. Tak by mělo být všechno. Vy sekiry, vy spí toho ještě nemáte hodně, co? Zkaž ty sekiry, jestli to tam něco máš. No šup. Ne, vypadá, že sekiry jsou kompletní, takže jdeme na to. Jdeme dovnitř, tady měl být někde ty... Nejsou tady. Aha, tak to bylo asi někde jinde. To jsem si asi tak trochu spletl. A ty jdeš postavit tady budovu někde. Kde se to vleze? Tady, tady, tady. Tady. Vidíš? A vás zase označím a zase jdeme dál. Budeme trochu posouvat teďka rychleji. Já jsem si pustit časovat s tím. Kdyby to třeba pnu. Pe mi to vypadlo z hlavy. A pohni s tím dodatkem. Vás trochu vylečím, když jste v takové skupině hezký. Bum. Tady, tady už budou 100% vybráci. Stojíme tady věžičku. Do pečice. Nastane. Něco. Ježišmarja, ty dáváš nějaký demit, ne? Na toho blbca, šup. To jsme ho nemuseli ani stavět, ne? Snad. Tak to je teda bomba. To ho postavili a mrtvá. Uměte. A dobrý, jenom dva, zapte ho rychle. Vítečně. Teď to bude horší, protože jsou tam ty draci a ty jsou jako hodně nepříjemní. Já na ně napouštím jenom ty hrdiny, ale když vidím ty jejich healthy, uvidíme. Třeba to dají. Tomu dáme ty sekerníky. A běžím zničit toho hnízdu. No, už je druhej. Ještě tam všichni, ještě tam všichni rychle, rychle, rychle. Mlhu. Všichni dám. Pryč, třeba ti to ještě zachrání. Výborně, dobrý, nepřišli jsme o moc jeho jednotek. Znič tam, bum, výborně. Znič i základy, ať máme od toho klid. A to sbírej poklady, jak můžeme vylepšovat jednotky. 600 z 800. Bude to chtít víc dolů a víc. Dolů a víc jednotek. Jestli mi vlastně chce stavět, tam už něco bude. Tak, budeme tady ještě postav. A výborně, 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 všichni ještě zpátky trošku. Zpátky dozadu. Stavíme tady zpátky tu věž. A tady to už je v podstatě jedno. Zase vás vyléčíme, ty, který potřebujou. Ukaž to.
Zase napíšu mého Birela. Jo, fajné. Já teď nevím, jestli jsou to dvoje nebo troje ty jeskyně. Aj. To není dobrý, to není dobrý, to vůbec není dobrý. Oši, budem potřebovat helpa od vás. Musíte to ubránit. Zatím si tohle. No, výborně, už jsme o to přišli. A když se jde útok. Už nám zničí aj... No tak to máš jedno. Výborně, tak dáme tady elfy, jednám tady strážijou. Co jiného jsem dělal? Hele! No proto. Myslím, že hodně vrty, jako to já s tím. Musíme si vytvořit ty další... No tak jako co, tak se zraněný a blíkáš mi na mapě. A to se z toho máme jako popaintovat. Plus z rychlosti výstavby přidává, no a jako co. Jedny tyhle... No, těchto už máme dost. Já bych dal troje tíhle, když to má 60, takže dáme tak. Dáme dvoje. No, to by mohlo stačit. Víc se to ani neudělá. Už se udělá jenom ty každý po dvou. Čekáme, až se udělá ti jedni. A dáme tady... Ukaž to. Vše udělej. Výborně, už se to začalo, tak my tady dáme... Bude tíhle, krokické hodně rychle. Ne. A potřebuji totiž, aby se udělali kopíníci, takže... A to chci trochu zpomalit. Teď už je udělám, protože to se nestihne. To fajn. Ne, nestihne, fajn. Výtečně. Vylepšíme to, co s tím. S těma prašmenama, co máme teďka. Ukaž to. Kolik. No dobrý, fajn. Vylepšení nic, tak jo. Tak vás vylepším takhle. Není nic, aby ještě kladívka. A nasadněte si do dolů. A vy... Sem. Vy ještě tohle. Ještě máme kladívka, vy ještě brnění. Už všechno. Uvidíme. Ještě si to porádně vylepšíme. Možná to bude trochu delší, možná trochu víc vykecávací díl, abych se vykecal. Nevím proč. Jenom tak. No, vypadá, že naši hráči také mají všechno. Naši kladivouni vypadají, že mají taky všechno. Kopníci taky mají všechno, skvělý. Tady vysadíme jedny. A můžeme jít na to. Dovnitř. Sem. No šup, děláme. Děláme. A Endoli nám už nepomáhají, víc jich nemůžeme. Prosím, že běž sem, já nevím co, třeba tady dejte fire, mi to je jedno. Něco si postav. Pro tvou radost, tady by měli být taky, tuším, jedni draci. Co vůbec tady? Aha, tady je ta propast. Pavočci. Dejte si atakový mod. Ty si nepoštěj to. Se vyleč. Čo, rychle. Tohle potvoru. Hole blbca. Dovnitř a za tohohle, jo. No, vidí, to jsem o tom jsem přesně mluvil, na polovina boláků padáč. A štěstí jako ne, oni třeba začnou hořet a pak se upíní, jo, ale jak vidíte, tak to není zrovna on. No, oni jsou fakt docela silní draci. A jako, jak se jmenuje vůbec tenhle parchant? Tom Bombadil. Bombadil. Tady postavíme věž, třeba se nám je tak bum. Taky to jde. No tak zničte tu budovu. A hnedka to je zničený. A ještě bych chtěl pozbírat ty souky. Nalezete všichni, to pozbíráte zároveň.
A já se schválně podívám, kolik trupů, za kolik trupů je ten vozík. Za 50, to ještě méně než nějaká ta garda. Šup, zpátky, myslím, že můžeme už vrhnout i na konec. Já nevím, nechtěl bych to, kdyby to bylo 30 minut, tak to bude krásný, 15 za 15 minut. A zase, když to bude, jako kdyby, na 25 minut, tak to je úplně ideální, to tam dám celý díl. 30 minut taky, ale 35 minut už je takový jako to sporný a 40 minut, to je úplně ideální. 20 minut. Už jsem na permetu dmě dovnitř. Už půjdeme na nakonec. Nic jiného tady nemůžeme zdolat, takže šup. Dolejte elfové jdou tudy. Ježišmarja, dojte se štaci. Pečoši. Ne. To ne. Sakra, utíkej ten elfici. A je po elfech. No, očividně elfové jsou úplně jednoduchý žrádlo pro tyhle parchanty. No to mě je jedno, že to zničíš, vole. Ale budem potřebovat si tam nalíst trošku. Já si myslím, že to je poslední, ono to poslední není. Si tam naleste. A ty můžeš postavit sem jednu, protože potřebujeme rychle pak tam vylíst. No to je nikdy ty krásno, mám to všechno zničil ten parchant. Vocho. Co tam ničíš? A to jako co? Ničit vy dva. Všechno nám ničo. Všechno poznala do pr... Tak, rychle na ně už. Vy si tam taky posedejte nějak. No, super. Zapte je ty krása, to je jako, to je napad ty krása. Výborně, tady jsou nějak tyhle, tady tyhle. Výborně. Akorát si je vylepšíme a pak je pošleme zpátky do boje. Výborně. No, oni se dodělali ještě poslední. Kolik to je? 60. Tak rychle. Než se nám tady udělá ta devítka. Šup, dělej. Yes. Víteše. Akorát. Tady se nám ještě vylepšíme. A co s tím teďka? No? To si můžeme akorát tak dát sem zpátky. No, tak výborně, tak archerové jsou na původním počtu. Vykešte zase sem. Už to tady znovu stavit nehodlám, se mi nechce. Ještě tudy. No. No tak šup, a na to můžu kliknout, postaví tam důl. Jsme mi naštvali pošraní dračí. Když já myslím, že teď bude prázdná budova, zkus se tam podívat. Je tady jeden, zkus ho pobít, archanta. Třeba to zvládneš, škody mu dáš. No, to dáš, já ti věřím, Glorfindele. No vítečně, Glorfindel to tam dál, je to tady postav, ještě sem. No, nič to, už jsme čekali dozouho, výborně, já jsem se tady boje, to jsem teda docela nečekal, zničí nám většinu dolů. Nevadí, teď máme 827 trupů, 800, tak tím, že se nám obnoví, no. Myslím, by sem.
A myslím, že všechno, že vylepšíme tady, vyléčíme naše jednotky. Tady nic, takže naši ty bráně už. Ty bráně taky šup rychle. Ještě jim pomoct sem. Aby tak už musíme jít na toho draka. Už mě to trochu nebaví, Joši. No. Tak jako budete něco dělat, nebo budete kakat? Asi budete kakat. Hoši, ale nema, tady není od toho, abyste tady ničili jako zdi. Vy jste měli správně, podle mě. Tak trošku. Nejenom pálně, tak trošku. Zabili ty unitky, protože ty věže vás to musí zajímat. No a konečně. A naše horda pěti lidí jde v jednom. Hurá, hurá, všichni vylepšení, všichni jsou nějaké divné. Tady úplně rozdíl rozbili. Nevadí, zničte to, co to dá. Půjdeme rovnou na toho dráčka. Ale to můžeme ukončit. Zakončí to, hledá jsem si. Pojďme, kašleme na to, jdeme na toho draka. Dokud seš tady ještě ty kamaráde, musíme to zandat. Je vás tady dost, tak to snad dáte, ne? A jako co, pak je zapte. Lachindel, zapnout tohle, ty, zemětřesení. Tak šup, zemětřesení, kde ten drak? Jsem myslím, že má být tady. No tak, hobby, no tak dovnitř, útočná pozice a všichni sem. Dovnitř. Je tady? Já jsem, je tady, výborně. No, tak ale běžte dovnitř. Potřebuji pomoc tam, ne tady, jo, tý bráně se. No, tak spadl šup, musíme ho zabít, aby jsme to... Vylečte se. A na něj všichni, na něj, na něj, na něj, na něj. Hašte to prostě všechno na něj, ať ho rychle zabijem. Na něj, hoši, na něj. Kašlete na ty jednotky za váma. Můžete si postavit po staré jaška divouní. Tak ještě dovnitř. Už bude, už to bude. Už bude mrtvej. Pán drak mrtvé. Výdeče, dokončili jsme další misi. Mě to za ty trpasík baví, takže jsem se možná trochu rozkysal, trochu jsem víc stavěl. A já se omlouvám, pokud to bylo delší a bylo to rozdělené na dva party. Sauron's dragon has been defeated and the Dwarven Ring reclaimed. However, Glorfindel and Glóin are in disbelief when their new allies refuse to join in the war against Sauron, choosing instead to return to mining the riches of their mountains. Disappointed, the heroes set out for the elven port city of the Grey Havens, hoping for a better reception from the elves. As they draw near the city, it is clear that all is not well there. Tak, to bude příští díl. Samozřejmě si můžeme projít zase jednotky, budovy, suroviny, konečné skóre, jako obvykle. No, 41 vteřin. Zase jsem se s tím tak trošku páral. Uložíme. Už se nebudeme vykecávat. Já doufám, že vás to příliš nějak nenudilo. Trošku jsem se víc rozkecal, hráli jsme to díl. Teď samozřejmě to rozdělím na dva party. A je, teď jsem omylem spustil další misi. No, tak já to katnu tady, omlouvám se a zatím ahoj.